Nazdar lidi. Tak jsme tady. Čau lidi, zdravím vás z Nového Zélandu a vítám vás u dalšího trail vlogu z Nového Zélandu. Jak můžete vidět, počasíčko se dneska vybralo naprosto fantasticky a nezbylo nic jiného, než zase po 14 dnech vyjet. Takže teďka jsem vlastně přijel po druhé straně a v minulém trail vlogu jsme byli tam na tom kopečku. Takže teď nás čeká protější kopec. Jdeme na to, žádný dlouhý kecání. Ať se trošku svezem, tak jdem na to. Já jsem auto nechal tady, protože tady už to začíná být hodně úzký a prudký. A ještě jsem to mohl nechat tady, no to už je jedno. Tady je to nějaký mokrý, posypaný. Jedem na sluníčko, tady je zima. Přijmete mě to odpustit, že jsem nejezdil teďka dlouho, ale já si to fakt nechávám za odměnu. A dneska to počasíčko vyšlo úplně nádherně, takže nezbylo. Jak jinak, koukejte, to je azuro, to je šílený, to je překrásný. A úplně se mě zase vlejvá krev do žil, už to cítím. Jo, tam jsou lososí farmy. Kdybyste někdo, tam je ty kruhy, tak v tom chovají lososy. Tam pracuje kamarád. Jsem se ho ptal, jestli by nechtěli na part-time job pomoct. Já bych si to strašně rád zkusil. Jít se tam jakoby, jako zkušenost. Ta tráva už tady trošku zezelenala, protože poslední vlastně skoro 10 dní v kuse pršelo. Teďka jak začíná zima, tak prší hodně, no. A už v noci mrzne. Je to docela hardcore, občas se zbudím v karavanu a mám tam 3 stupně, tyjo. Takže vlastně proto makám teďka furt na té dodávce. Mě už nebaví mrznout ve spacáku v tom karavanu. Ono se to dá vydržet chvilku, ale pak vás to začne štvát, že tam je zima. Když se máte ustrojit ráno, tak to jsou šoky, to je strašný. Tak kudy pak se dá tady? Neříkejte mi, že to tam nepůjde. Bude nějaký backpackři. Hello, how are you? Musí to tam jít, to víš, že to tam musí jít. Jo, tam je otevřená brána, což značí, že tam můžeme. Tam je ty kruhy, jsou lososí farmy, no. Tadyhle ty útesy, no to je nádhera. Když to počasíčko tady vyjde, tak to fakt stojí za to. My to zkusíme sjet. Dneska to zase bude spíš takový turistický. Já jsem opravdu vážení 14 dní zas na tom nebyl. Já si to fakt nechávám za odměnu, abych prostě makal na té dodávce, aby to bylo co nejdřív. Takže na schvál vlastně sám sebe takhle trýzním, abych nelítal celý odpoledne tady, ale makal na dodávce. No, skutečná nádhera. No hele, tady už taky by the way se dá jet i mimo plot, jo? Že už tady nejsou ploty. Ale taky jsou tady skály, takže bacha, tam to taky může být 30 metrů dolů a to by člověk nechtěl. Wow. No, takhle už to začíná být hodně prudký. No, tohle ne.
To už je stěna. To už je stěna. No a ty drny teda úplně super nejsou, no. Ono jakoby to klasický enduro by tady stejně nešlo jezdit tady po těle těch loukách, protože tyhle ty drony jsou tak vysoký. Do toho nalítnete a vystřelí vás to za stupaček. Samý hovna zase všude. Natočili už jsme nějaký trail vlog, kde by nebyly hovna? Asi ne, co? Jopla dolů, ale... Hopla! Juhu! Jestli se tam někde zapíchnu, půjdu zase přes rydla, tak je to na vás. Juhu! No konečně. Konečně. Ne, jedem tamhle, jedem tamhle. Já chci tamhle na ten útes dozadu. Tamhle z té strany jsem na ně tak jako hezky koukal. Mě neříkejte, že se tam nedá dostat. Všude se dá dostat. To má nějaká cestička. Nebo respekt. Vypadá tak cestička. To je prudký tady trošku. Po vrstevnici. Tamhle jsou krávy. Už se to... Už to jde dolů. Brzdi, brzdi. Hopla. Kikorejtko. Ne, že na mě vylítneš, Bu. Ne, že na mě vylítneš. Hopla dolů. Ale brána byla otevřená, oni tam mají právě ty přechody. Aby neutekli. No, jestli se na mě splaší stádo, tak je po mně vážení. Ale krávy jsou v pohodě, horší bude nějaký bejk, až se mu přestane líbit. V klidu, Bu, v klidu. To jsou pořádný kousky. Tadyhle mají, přesně tyhle ty. Ona by jim tam spadlo kopejtko. Jo, brzdí, brzdí, brzdí. Tu zase rozhulákám. Jsem tady ještě nebyl. To je nádhera. Ale tady to dělá vlastně to, že tady nejsou stromy, no. Že tady je vlastně krásně vidět. To je tam magie v tom. Jako lesy jsou krásný, ale takhle když vidíte ty holý pláně, to je taky nádherný. O, ta. Jsou nějaký kozy, ty se asi bojej. Ty asi nejsou friendly s motorkama. Je to docela daleko, ono se to nezdá, tyjo. A dotankoval jsem plnou, tak to snad bude dobré. A si myslím, že tohle není třeba popisovat. To vidíte sami. Do not enter without permission. A jsme zase zpátky, kde jsme byli. Proč oni to tady prostě musí všude zabarikádovat? No nic. Aspoň, že to tady není zavřený úplně, že se dá tady. Ale by the way, mám pro vás dobrou zprávu. Jsem byl v horách, teďka o víkendu. Tam byla nějaká akce, technoparty. Tak říkám, no musím aspoň na jeden den vypnout. Tak jsem tam jel. Ale musel jsem zpátky, protože jsem vlastně dělal potom. Šel jsem dělat na dodávce zase. Ve směs teď neznám nic jiného, no, než stěny dodávky a práci. Ale k těm horám vám tady ukážu fotku. Nádherný zasněžený kopečky. Přesně jak z Pána prstenu.
A tady se zrovna na tom místě se točily jakoby scény nějaký. A přesně tam si uděláme výlet na pár dní, protože tam nejsou ploty. Tam nejsou ploty jako tady. To je vyloženě jakoby otevřená rezervace už v horách a tam to není osídlený. Takže přesně tam to zakempíme minimálně na víkend a jezdit kolem dokola. Tradidadidá. No zase někomu jedu domů, ne? No to člověk musí být opatrný. No tady to vede, ale ještě někam. Tady to vede. Já k druhému baráku, aha. Šišmarja, chci tam někam. Co na tom nechápete? To je to zahrada. Ne. Ne. Tam nějaká nákladní loď. Vzádu, jestli to vidíte. Ne. Tady jsme zase obklíčeni plotama. Jak jinak? Pěkně, ne? A tady vyvádět radši nebudu, ať tady na mě nikdo nepřijde, tohle už je bez tak někde soukromý pozemek tady. Takže vy, co primárně sledujete trial vlogy, nebojte se, ona se to vykompenzuje. Až nebude dodávka, až nebudou zvědá z dodávky ze stavby, tak zase budou trial vlogy. To má jednoduchou přímou úměru. Ne, tam dál už nemůžu, tady už se to řítí dolů. Wow. Jo, to jsou přesně ty lososy farmy. Ta voda, co? Jak je to křišťálově modrý, tyjo. No, tam jsme vlastně jeli někde ze zhora, tamhle dolů. A pak tam přišla ta mlha. Což znamená, že tam na té druhé straně se asi půjde dostat až dolů. Takže nápad na další trial vlog. Tam je nějaká cestička a tam je zase brána. Mají ty farmáři, no. Já bych to vůbec viděl. Já. Hopla. Tu jsou nějaký šutříky. Zkusíme to tady prokličkovat. A dát si to třeba turbo nahoru. Aha, ono to je dosti mokré. Jo. Ještě, že máš 60 kilo, ty potvůrko jedna. Jak hobit. No a vyjdem to zpátky, tady jsou zase ty brány zavřený. Život mezi bránama. Hele, vidíte ty hory vzadu? Safra to bude vidět ze zora. Ty drny jsou vysoký, ty jo. Nevorví to. Uhuhuhu. Je nádhera. Ale co pok nám to chciplo? Tak se napiju aspoň, no, když to chciplo. Jedem. A tudma hop. Thank you.
Tady by byly dobrý challenge na výjezdy, protože tohle jsou slušné stěny. Má je to vyjezdit a zkoušet to pěkně nahoru. Dole to rozhulákat. Oj, ježišmarja, teď drhne, to je. To si pamatuju z Ukrajiny, tam taky jsou takovýhle na poloninách. To borůvčí. Člověk jede, najednou se mu tam zapíchne předek a na tlamu. Tak co, jdeš? Jdeš? Kravičky nemají rádi výlí. Wow. Tam je nahoru se dá dostat? Tady by šlo tak krásně zdolávat tyhle vrcholy, kdyby to dovolili. Ale tady by teoreticky šlo, protože já si myslím, že tam je fakt plot není. Jedem se tam podívat. Jedem to zjistit. Tohle nemůže zůstat neodhaleno. Fakt se tady dá. Fakt tady není plot. Tady jsou koleje od nějakého offroada. Nekecej, že bychom našli konečně tu lepší část tady. Ono to sluníčko za chvilku zapadne, ono to tady teďka zapadá, tyjo, o půl pátý. Tma. Hopla. Už se někde nenapíchne ten plot, až ho přehlídnu. Neskutečně. Jsme tady. Tady zase plot. Wow. What? Hele. To jsou nějaký traky. To není cesta na auto. Ale to je zase na těch pozemkách soukromých. Wow. Tak to je pocit vážení. To byste si měli někdy zkusit. Tohle fakt stojí za to. Už se těším, až ta dodávka bude dostavená. Tenhle ten sen konečně začne. No, tady nebudem dělat píčoviny moc, jo? Ona, kdyby mě tam dolů utekla, tak už ji asi nikdy neuvidím. Píčo, no! To není dobrý nápad. To říkám. Ne, musel jsem se sem dostat. Wow! Musel. Vytekně benzín, smrdí to tady. Máme ho málo, musíme šetřit. No, musel jsem si na chvilku zastavit, trošku nasát tu atmosféru. Protože je dokonalá. No, pak to tady otočíme teďka. Rovnováha. Nebudem se kutále dolů, to by bolelo na ty špičatý šutry. Pojedem si ukázat ještě ten výhled na tu druhou stranu. Ale tadyhle se nepůjde dostat asi blíž k těm skalám. Tadyhle už je porost nějaký.
To jsou údolíčka. A takhle ta cesta je prašná a ta vede vlastně úplně na druhou stranu těch kopců. To se dá celý projet, ale je to poměrně daleko. To na to by mě nádrž nevystačila. No se to tak jako různě kroutí. Přes ty kopečky. Tam by taky muselo jít nějak aspoň pěšky vytrekovat. Já jsem koukal po internetu, hledal a zjistil jsem, že tady vlastně mají na horský kola, že na nich tady jezdí přes tyhle ty vrcholky. Ale že jako říkali mě, že na motorce se tam nedostanu, že někde tam jsou prostě skály, kde je třeba metr a to kolo se tam musí vyhodit, ale tak jako kdyby byl nějaký skill na trialce, tak by to šlo. Ale vzhledem k tomu, že jsem... Tyjo, tady to má nějaký namrzlý, nebo jak je to bílý. Ale vzhledem k tomu, že jsem vlastně vůbec nejezdil posledních 14 dní, tak můj skill je zase zpátky na levelu, jak co jsem na to sednul poprvý. No a jsme tady. Tady by to šlo asi líp. Oj. No, jsme dole. Island Bay. Co pak tady mají? No, tímhle porostem to asi nepůjde. Tam to asi nepůjde projet. Hlavně bacha, ať nám to tady nesklouzne. Víte, 3 metry dolů. Tohle vyšlapaný od těch ovcí asi. Drž balanc. Pěkně. To mají vychozený cestičky. To je boží. Svítí sluníčko do očí, jsem blbě kouknul a malem jsem byl venku. Uj. Tyjo, tam byla nějaká velká díra. Hejle, hopla. To víš jo, tady chybějí, tyjo, ještě. To jsem se měl koukat pořádně. Tak se tam mohl taky pěkně zapíchnout. Ale tadyhle by to nešlo. Prokličkovat. Kašto. Tu je nějaká cestička. Ježiš. Chceš kráva nebo bejk? Proč na mě tak na straně kouká? Ale ta se nedívá moc hezky. Radši k ní nejedu. Tady to asi, no pěšky by to šlo, ale... Já na motorce asi ne. Jsou srázy dolů. Já už jsem slyšel, že tady pár lidí zařvalo. Se převrátili s autem třeba z takovýhle stráně. To bych fakt nikomu nepřál. A shodou okolností nějaký chlápek teďka pár dní zpátky, a to bylo myslím, jde tam na té straně. Ale on asi chlastal.
Onak je tady dovolený asi 2-3 pivka můžete mít. Tak lidi docela chlastají a řídějí, no. A hlavně tady, jak nejsou policajti, tak ty farmáři to vůbec neřeší, že jo. To lemcaj a... Ale tam to vypadá, že by to šlo se dostat. Raise Hill, no beach access. Není tam cesta, jo, na pláž. Zkusíme to vyhoupnout tady. Ani nevidím, mě svítí sluníčko do očí. Oh. To je blbost, jezdí to proti sluníčku. Šlo by se asi drápat tady nahoru. Tak já se tady drápu zas, jo. Tadyhle skrz ty drny, kde se ještě vyválím, a teď zase zjistím, že zase GoPro se mě seklo. To je nekonečný příběh furt, jo. To je strašný. Kram jeden. Hlavně s tím Meriam modem to je vůbec nejhorší, protože vy vlastně, když chcete vyměnit baterku, tak to musíte úplně celý rozebrat. Musíte to sundat z helmy, vyndat z toho media modu, vyměnit baterku. Tady už srází dolů. A pak teprve tam můžete dát novou. Na palici. Fakt. Není nic, já nevím, jestli mám vozkoušet to Osmo třeba. Protože když potřebuji připojit externí mikrofon, tak samozřejmě buď je možnost. Tyjo, tam jsou pěkný skály. A ty hory. Už je vidíte? Já to zkusím přiblížit teďka. Jestli tam vidíte, a tam je něco hoří. A tam jsou asi jediný 6 stromečků, co tady jsou na kopci, ne, tady nic není. Protože když potřebuji připojit ten externí mikrofon, tak buď musím mít ten Meriamon samozřejmě, že jo? Nebo tu ptákovinu, co dávali k 6 a 7. No a nic nefunguje pořádně. Já nechápu, že k té 8 neudělali už něco normálního. Některé věci to má dobrý, ale řekl bych, že to má spíš víc minusů než plusů. Tyjo, co to je za bílý ovce? To je nějaký hůňatý. Ale to je nějaká cestička od auta zase. Tak proč já se škrábu z té druhé strany, ty jo? Přes ty obrovský drny trávy. Jsem se tam zapíchl, to jsem možná nenatočil, protože jsem mě kouslo GoPro. Ale to byla zase tlama. No, nějaká brána. A to je až tam někam dozadu, ty jo, snad. Tady. To je těžký, tady je. Jeden život je strašně krátký na tyhle ty věci, tady všecko prozkoumat. A to vlastně v uvozovkách kdekoliv. No a asi pomalu vyrazím zpátky, protože já si myslím, že s benzínem jsem na tom už špatně. Abych to nemusel tlačit, protože já mám auto vlastně úplně tam na druhé straně. A naštěstí to je skopečka, no, tak když tak to nebude tak náročný. Takhle těma drnama jsem jel tam nahoru. Ono hlavně, ono to vypadá, že to má 30 čísel, ale ono to má někde metr. Tam zahučel, tyjo. Jsi chtěl zkusit tuhle stěnu. A tady je blbej rozjezd. No hlavně tady to je docela příkry. To
Tohle máte metr, dva, tři, čtyři, no to asi ne dneska. Já musím začít trénovat. Bez toho tréninku si to netroufnu, zbytečně si tady zlámu zase hnáty nebo něco. To víme, jak to vždycky je. Po 14 dnech na to člověk sedne a hned prd nějaký úraz. Ne, ne. Tady je dobrý, že tady aspoň nejezdí policajti. Wow. Tyhle ty černý krávy jsou nějaký nebezpečný, ty koukají daleko přísnějíc než ty ostatní. Sledujou každý pohyb. Ajaj, nějaký auto. Doufám, že nečekají na mě. Hello. Jsou nějaký mladý kuci. Já budu muset taky dělat nějaký servis už konečně. Ale mě se do toho nechce. Já potřebuji dělat tu dodávku, tam mě stojí peněz, tyjo. Sypat na obou frontách peníze ven. Co teďka nedávám, tyjo. Jo, tohle jsme sjížděli dolů. Nejdle. Tyjo, jak v tom stínu je fakt zima. Dneska je asi 13 stupňů. A v tom stínu si myslím, že budou tak 4-5. A na tom sluníčku zas tak 17. Jsou šoky. To jsou šoky. Jo, a to jsem zapomněl říct. U těch lososích farem jsou neustále delfíni. To mě, ježiš, kam zase já jedu. To mě říkal kamarád, co tam pracuje, že vlastně de facto skoro každý den tam vidí, jak mu tam skáčou delfíni, tyjo. A já jsem zrovna delfíny jakoby ve volné přírodě samozřejmě nikdy neviděl. Jako někde v zoo a to, tak to se nepočítá. A tady jsme ještě taky nebyli. Tyjo, až já jsem s tím, ukaž, já jsem s tím medzínem. Jo, já si myslím, že velice, velice špatně. Takže to nám asi nedá. To budeme muset asi nechat na příště. Are you staying overnight? Here? Yes. Yes? It's awesome, right? Where from? France, oh nice, awesome, many French people I've met here. Tady zůstávají přes noc backpackři. Ale v tomhle malým prťavým vanu, jak tady žijou všichni, já bych to, jako samozřejmě dá se všechno, proč ne, ale když jsou možnosti pořídit si velký, kde se člověk aspoň postaví, tak proč ne. Tohle takový, tam si ani neuvaříte nic, tyjo. Musíte to všechno tahat ven, teď když chčije, tak všechno vám to zmokne a teď to nemáte ani kde sušit zase. To je na palici. A mě nějak měkne ta přední brzda. Já si myslím, že to se bude někde, jestli zavzdušňovat, nevím, budu se na to muset podívat. Jo, samozřejmě jsem ji neopravil, že jo, od té doby, co jsem ji zlomil. On je zlomený celý ten třmen, ono se to z toho vytrhlo. Takže já vlastně bych to musel koupit celý nový. Ale ta páčka tam jakoby drží, jenom se vlastně, když to není chycený tou páskou, tak se vlastně vylomí dopředu. No, ale... A brzdí, tak zatím to řešit nebudem. Nemám tady dílnu Verzeig a to, no, prostě abych si tam mohl v klidu hrabat v motorce. Jako tady nářadí, co si tady půjčuju a to tady jako má nějakou pilu a takový, ale třeba jakoby Golu a Torxy a tyhle ty věci, to si všechno budu muset koupit, tam stejně nemá. Jak z pohádky. Já se asi budu hodně opakovat, ale já na to nemám dostatečně rozsáhlou slovní zásobu. Nejsem básník ani poetik na tohleto. A tamhle jsme vlastně teda byli, takhle jsme to projeli. Tamhle na ten kopec se nám podařilo dostat.
Takže můžeme si očkrtnout z deníčku. Tyjo, to jsou stromy. No a tady je dobrý, že ty policajti nejezdí po těchto těch zapadlých cestičkách. Takže už vím jak na to, že vždycky si stačí popojet vlastně, abych nejezdil dole u té hlavní a pak si přejedu takhle někam dolů, abych zase netrápil toho tranzita. Protože ta vestavba, jo, samozřejmě je to těžký. Je to těžký a je to hodně znát. Změnilo se to hodně v té kinematice toho auta. A hlavně v zatáčkách, no, že to auto se prostě hrne. Nevypočítatelný a chce to dlouhý výjezdy, jak když máte na okruhu na motorce. Jak ji držíte až úplně po tu hranu. Tak nějak si připadám teďka s tím tranzitem, protože když ji nastřelím na vnitřek do zatáčky, tak mě to vždycky vynese úplně zas doproti. Ale já nikam nespěchám. Já tady si jezdu 80-90, si jedu po rovince, aspoň mě tady neseberou noty, mě to nevadí. Já tady nejsem v žádným stresu evropským, takže já právě spíš teďka musím přepnout na takovou vlnu hippíckou trošku, abych se tady z toho nezbláznil, ale já jako zatím mám pořád co dělat od rána do večera, tak jsem v pohodě, ale jakmile přestanu mít co dělat, tak si myslím, že z toho začnu trošku panikařit, no ale uvidíme, jak se s tím operem. Nějaká polní cestička nahoru. A výborně, dodávku tu máme, nikdo nám ji neukrad. Prdítko, solár už mám zapojený, ten frčí. Zatím to testuju, celý ten systém, ale to se dozvíte, když tak až přestaví dodávky. Ale jo, tohle je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Já jsem teda vůbec neměl v plánu to točit jako vlog, já jsem měl jen tak vyčistit hlavu. A nebojte se, ty trial vlogy budou akčnější, ale já potřebuji nejdřív něco natrénovat, než tady budu něco zkoušet, protože když jsem na tom vůbec nejezdil zase 14 dní, tak tady nemůžu zkoušet něco skákat, protože si akorát tak hnedka něco zlomím. Takže jo, pokud se ti video líbilo, nahoď tam palec. V popisku videa mám odkaz na Patreon, kdybyste mě někdy chtěli podpořit v mých projektech. A vidíme se u dalšího videa. Takže se mějte, čavec!